Vítejte na utajované základně, kde zkusíme složit Rubikovu kostku. A ne, tuhle ta je příliš rozházená. Méně rozházená se bude skládat mnohem líp. Mám na to programek z roku 1997. Není úplně dodělaný, ale je to to nejlepší, co na skládání Rubikovky mám. Tady se nám objevila vlastně složená kostka. Můžeme si zobrazit nápovědu k programu a rovnou si asi nadefinujeme mírně rozhozenou kostku. Barvy, tak jak jsou v programu, korespondují s kostkou, která je postavená takhle. Uděláme pár krátkých tahů. Například potočíme zadní stěnou, jednou boční a třeba jednou horní. Oproti kostce, na kterou byl program definován, má ta naše vlastně prohozený zelený a bílý střed. Budeme na to muset tedy při zadávání rozhození kostky dávat pozor. Přední strana modrá, oranžová, oranžová. A spodní strana. Teď máme kostku správně nadefinovánu, včetně prohození zelené a bílé barvy. A můžeme program spustit. Program našel řešení. Horní po směru, pravá po směru a zadní po směru. Vyzkoušíme. Horní po směru, pravá po směru a zadní po směru. A vidíme, že kostka je opravdu složená. Nalezení řešení trvalo počítači 5 sekund. Tato rozházená kostka už svým rozložením středu odpovídá tomu, na co byl program psán. Toto rozházení je komplexní a hledání může trvat dlouho a kvůli chybě možná ani nemusí správné řešení najít. Poslední nezadaná barva je modrá, zadám poslední barvu a tím se hledání spustí. Modrá. Je možné hledání urychlit tím, že se vypne zobrazování, ale pro názornost jsem nechal zapnuté. Program je napsaný tak, že volba má-li nebo nemá-li zobrazovat se volí pouze před spuštěním hledání. Užitečnější by bylo mít možnost i během hledání zapínat a vypínat. Teď jsme v hloubce čtvrtého tahu. Program nemá moc optimalizací, jednak se brání zpětným tahům, tedy v okamžiku, kdy jednou stranou potočí jedním směrem, tak v dalším tahu se snaží netáhnout zase zpátky, vrátit tah zpět. Nyní šestý tah, v rámci 5 tahů jsme řešení nenašli. Nyní po 6 hodinách řešíme 7. tah, kostku tedy nebylo možné vyřešit v rámci 6 tahů. Z programu je tedy možné předčasně vyskočit. Program je v QuickBasicu, používá
disk jako buffer, respektive dva soubory na disku využívá jako buffer. Není úplně nejkratší. Šel by jistě optimalizovat. Měli jsme trochu smůlu, protože procesor běží na 50 MHz místo 100, tím by se to dalo urychlit. A potom by se taky dalo změnit to zobrazování kostky, které výpočet zdržuje. Bez zobrazování by za těch 6 hodin možná řešení nalezla. Možná by pomohla i kompilace, protože se zdá, že kompilované programy v QuickBasicu běží přeci jen rychleji než ty interpretované. Motivací k vytvoření programu v roce 1997 byl tehdejší růst výkonu počítačů a představa, že oproti staletím na 8 bitech by mohl výpočet tentokrát trvat pouze v řádech hodin či dnů. Moderní dvouprocesorová technika nám tedy nalezla řešení v 19 tazích. A není to jenom rychlostí procesoru, počtem a výkonem, ale taky optimalizací celého algoritmu. Že jsme na výsledek nemuseli čekat.